Čus lidi, tady je Vokurkář a hlásím se s videem z letadílek, který je, jak můžete podle názvu vidět, taková příručka pro začátečníka a shrnutí věcí, které jsem v té hře zatím pozbíral a který bych vám chtěl předával a třeba vám pomůžou v nějakém rozhodování a tak dále. Zaměříme se na typy letadel, na piloty, jejich perky a tak dále, pak se podíváme na výbavu a pak na nějaký typy a triky, jak bojovat proti kterým letadlům a tak dále a tak dále. Podíváme se do chronického stromu. Ve hře máme 4 základní typy letadel. Stíhačky, který mají znak kosočtverce, což je v podstatě lehký tank. Ty tanky vynikají výbornou manevrovatelností, poměrně kvalitní výzbrojí, ale jsou relativně křehký, takže opatrně s nima. Pak tady máme těžký stíhače, to jsou v podstatě ikony středních tanků. Mají obrovsky silnou výzbroj předních kanonů. Občas nesou i bomby, takže jsou dobrý i na pozemní cíle a mají takzvaného tailgunnera, což je střelec vzadu, který se dá ovládat manuálně a může natropit soupeře i docela jako velkou neplechu. Tyhle ty stíhače jsou daleko hůř ovladatelný než normální stíhačky, ale mají poměrně velký HPčka oproti nim, čili toho dost víc vydržej a je to takovej ten hit and run styl stíhače. Potom jsou tady takzvaný multi-role fighters, to jsou takovýhle obrácený trůhelníčky. Z americké linie zatím jedu, tadyhle stup zatím mi přijde jako nejlepší. A ty jsou v podstatě hybrid mezi protipozemním a stíhacím letounem. Mají taky dobrou manévrovatelnost, mají rakety, mají bomby, minimálně ty Američani, nevím jak u dalších národností. A což je super, protože jste schopni efektivně ničit pozemní cíle a jste efektivní proti stíhačkám, což znamená, že to z vás dělá poměrně kvalitního převraceče kepů, což je v této hře velmi důležitý. A v poslední řadě, a teda v neposlední řadě, tady máme bombardéry, ty se koukneme asi u Rusáků, a to jsou v podstatě tedy úhelníčky, jsou to TDčka. Tyhle letadla mají absolutně brutální výzbroj, co se týče ničení pozemních cílů, ať se týče bomb, raket, tak i předních kanonů. Taky mají zadního střelce, ale mají naprosto šílenou manévrovatelnost a jsou obrovsky pomalí. To znamená, že ideálně potřebují nějaký eskort. A jejich primárním úkolem v této hře je ničit pozemní cíle a tím obracet kepy. Což ale neznamená, že nemůžou ničit letadla, ale k tomu se řekneme potom. Za mě, pro začátečníky, bych doporučil multi-role fighters, čili více účelové stíhače. Třeba tadyhle z ta linie, i Němci mají nějaký rusácky tadyhle z ty jaky, myslím, že to je někde tady ta jak linie, tady ta jaková linie. Je trošku náročnější na hraní. Tý bych se vyhnul, protože myslím si, že tady minimálně tady v této části nemají bomby a rakety a pozemní cíle se bez bomb a raket obracejí poměrně těžko a ty letadla sice mají všichni stejný gameplay, ale není to úplně takový ten gameplay, který byste o to očekávali. Takže rozhodně doporučuji zkusit třeba tady Američany. Tato linie, tu jedu já, je poměrně zajímavá. Tuhletu jsem neměl možnost, tuhletu jsem měl už v betě, takže to se mi celkem líbí. Líbí se mi na nich, že mají už poměrně brzo rakety, čímž dokážou krásně převracet pozemní cíle. A rakety jsou použitelné i proti leteckým cílům. I bombama se dá trefit letadlo, ale není to kaprdel. A jako druhou věc, co bych vám doporučil na začátku, jsou stíhačky. Klasický fighter. Já tady jedu na Messerschmitta, protože prostě mám rád, to letadlo se mi prostě líbí a fakt super. Britský stíhači samozřejmě přes Spitfirey a to jako to není o čem, prostě je legenda druhé světové války. Tyhle ty stíhači oproti Němcům jsou daleko manevrovatelnější. Němci mi přijdou, že mají nejlepší kanony, minimálně na těch nízkých týrech, co jsem zatím mohl vypozorovat. A nejzajímavější podle mě stíhačky jsou Japonci. Tadyhle ta linie těch kýček a tadyhle ta druhá, která teda vede na ty multi-role fighters. A tady myslím, že A6 M5, že to je Zero. Tyhle ty dvě linie. Tuhle tu jsem hrál v betě a tuhle tu chci hrát teďkon. Ty letadla se vyznačují obrovskou manévrovatelností a k tomu se dostane potom, kdy, co a jak bojovat.
Takže doporučoval bych fakt stíhače, vyberte si třeba Němce, Američana, Japonce, tam je to celkem jedno. Druhou linii bych doporučil ty multi-role. A zkoušel jsem rozjet i tady na si těžký fightery. A tam mi přijde, že chce to už trošku mít jako potucha, co v té hře děláte, protože ve chvíli, kdy se dostanete mimo pozici, tak vás nespasí ani pán Bůh svatý, protože ve chvíli, kdy přeletíte útok, netrefíte to, co máte, dostanete se do blbý pozice, tak vás prostě každý odmanévruje. A výhodou těch letadel je, že mají vysokou rychlost, ale k tomu se dostaneme potom v těch typech a trikách. Takže tohle je základní pohled na letadla, jak jsem řekl, doporučuji na začátku stíhačky anebo více rolový stíhačky. Naučí vás to ovládání těch letadílek, ničení pozemních cílů, nějaký ty základy toho míření, přesazování a tak dále a tak dále. Tak se podíváme na výbavu na piloty. Piloti mají klasicky jako v tankách základní výcvik a pak mají skill pointy, což je v podstatě stejný systém jako v lodích. Váš kapitán získává, když dosáhne 100% základního výcviku, tak začne sbírat free skill pointy. Což jsou vlastně v podstatě XP posádky a ve chvíli, kdy nasbírá dostatečný počet, dostane jeden skill point, tady máte nějaký perky, který můžete používat. A tady to v podstatě Universal Skills, já to udělám radši tady na tom bombardéru, kde ho mám, teda bombardéru více účelové vstíhači. Tady mám pilota, když máte většinu posádky, překlikáváte mezi nima tady v té záložce. Jo, tady vidíte, že prostě každý z nich má své univerzální skilly, což jsou vlastně skilly, které jsou, řekněme, takový základní, něco jako v tankách, opravy, bratři a tak dále. A pak jsou tady speciální skilly, který má pilot. Nabíječ, jak vidíme, tak zatím žádný speciální skilly nemá, ale předpokládám, že nějaký další skilly dostane. Tady vidíte třeba 20% snížená šance na zranění a tak dále. Jsou tady docela zajímavé perky. U pilota samozřejmě hašení, lepší spotnutelnost, tady třeba lepší manévrování a tak dále. Já na začátku jdu do Marksmana, snažím se vždycky tu útočnost, protože ty perky jsou dobrý pro ničení letadel. Takže já hraju stíhačky, takže v podstatě moji piloti s pousem. Potom výkon motoru není špatný, protože to vám dává manévrovatelnost v soubojích, dokážete líp využít ten motor a tak dále a tak dále. Tadyhle ty perky bych zase doporučil spíš pro bombardéry. Vždycky, když z toho perku vyjde takhle šepička, ještě bych řekl, tak vždycky je potřeba ten předchůdce, abyste mohli mít ten následující. Potom třeba, když máte letadlo, který jako ty jaky, tady vždycky vpravo vidíte u těch letadel, v čem je dobrý, v čem je špatný. Když vidíte, že to letadlo často hoří, dáte mu prostě hašení, dáte mu tady nějakýho hasiče, a tady ten hasící perk, aby to letadlo prostě jste eliminovali ty nedostatky toho letadla. A v případě, když vám často umírá pilot, tak je dobrý dát tady battle testy, protože tím při manévrováním snížíte zranění pilota. Tohle to je taky docela dobrý perk, protože když je pilot zraněný, tak to letadlo má daleko menší efekt. Těch bodů máte maximálně 15. Dají se resetovat, myslím, že se dají resetovat pouze za kredity. I pouze za kredity, to se můžeme podívat tady. Když dám reset, stojí mě to 80 000 kreditů, je to 40 000 kreditů za každý skill point. A ten skill point dostanete zpátky se vším všudy, co jsem pochopil. Není to tam jako v tankách, že když přeškolujete za kredity, že se vám něco ztrácí. Tohle je lepší oproti lodím, v lodích se dá dělat pouze reset, pouze za dublony nebo za volné zkušenosti kapitána. Takže tady to je rozhodně lepší, takže můžete toho pilota nějak poskládat, když zjistíte, že prostě se vám to nelíbí, tak to můžete zresetovat, samozřejmě čím ten kapitán je zkušenější, tím víc vás to bude stát. Ale doporučil bych na začátku u stíhačů prostě zaměřit se na tu přesnost, protože ta přesnost je fakt důležitá, nějaký to manévrování, potom třeba ten výkon toho motoru a tak dále. Ale tady o tom asi natočím později specifickou guide, až zjistím, co se děje. Další důležitá věc je tadyhle ta lišta. Ta vám říká, jak máte efektivní zbraně v efektivním dostřelu. Samozřejmě, že čím zkušenější kapitán, tím dál dostřelí s těma svýma zbraněma a zároveň je to udělaný podle toho, jaký typy zbraní máte na tom letadle, takže kulomety mají kratší dostřel, kanony mají další dostřel. A je potřeba to brát uvážení, když útočíte na nepřátelský letoun. A co se týče přeškolování posádky, funguje to úplně stejně jako v tankách, když tu posádku dáte na jiný letadlo, tak se vám tady objeví vlevo přeškolení posádky, já to ukážu tady, vyberu si pilota. Dobrý je, že můžete dávat pilota i z jiného letadla.
To znamená, že tady, když se podívám, tak já tady můžu dát pilota, který je momentálně přešlý na i5 a sedí tady v tom premiáku. Tak já na něj kliknu a ono mi o tom zařídí. A tady, když dáte přetrénovat, tak je to úplně stejně v tankách zadarmo, za kredity, za goldy. Doporučuji na začátku trénovat zadarmo, protože opravdu se to neplatí. A nebo netrénovat vůbec, protože ty piloti ze začátku mají dva perky, takže třeba. A když ho přetrénujete, tak on má 50%, když ho nepřetrénujete, to má 75%, možná ho přetrénovat až na nějakým vyšším týru. To nechám na vás. Pokud máte nějaký prémiák na začátku a nechcete tu linii jet, pokud třeba se postěžilo mě, nebo já vám dám do popisku, kluci mě poradili, jmenovitě Aiden, na streamu nějaký kód na dvě letadla, dostanete tady AR67 a dostanete tady typa 224. Pokud to nehodáte jezdit, prostě hoďte se tam toho pilota zaškrtnit, si zlepšený výcvik, což se dělá tady. Posádka. A tady si dáte zrychlit výcvik. Není to jako v tankách, že to máte prostě tady na začátku. Takže tohle je k pilotům. V podstatě jsou teď členové posádky vždycky maximálně dva. A jako u tanků prostě čím je lepší pilot, tím je lepší letadlo. To není se říct k těm skillům, dostanu se k tomu později. Pak tady máme výbavu, můžete to vidět už tady vpravo. Vybavení, tady jsou spotřebáky, já spotřebáky zatím nepoužívám, protože jak vidíte nemám moc kreditů, nedávno jsem koupil pětkový letadlo, takže podíváme se na výbavu. Výbava jsou určitý věci, které jsou společné pro všechny letadla. Takže vlezu tady do upgradeu a zároveň se to dělí podle týru letadla. To znamená, že já tady mám Improve Optical Sight, což je vylepšené zaměřovátko a když na to najedu, tak vidíte, že to funguje pouze pro týr 1 až 3. Tady na Messerschmittu už mám zlepšený ten reflektor a je to od týru 4 do týru 6. Předpokládám, že další bude 7 až 9 a na desítku bude potřeba speciální. Samozřejmě, že ta cena se zvyšuje. Tadyhle ta věc momentálně přidává 10% přesnost střelby, což si myslím, že u stíhaček je docela důležitá vybavení. Tak, když to tady rozkliknu, tak vybavení můžeme na první pohled vidět, se dělí na dvě části s křížkem, teda s křížkem se šroubkem a bez šroubku. Se šroubkem je stejně jako v tankách, demontovatelný pouze za goldy. To znamená, že když to na to letadlo nasadím, tak to potřebuji sundat pouze za goldy, nebo to musím zničit. Potom to tady bez těch matiček, tak se dá demontovat stejně jako binokuláry, maskovací síť mezi všema letadlama. Na stíhače bych 100% doporučil tadyhle to na zaměřování. Je to skvělá věc, opravdu cokoliv vám pomůže mířit přesněji, budete mít ten úvodní damage rychlejší a toho nepřítele daleko líp zlikvidujete. Další věc, co doporučuju, je engine tuning, což je vylepšení motoru. V podstatě vám to přidá plus 5% výkonu motoru, což je superová věc, protože když jako stíhač bojujete, tak se snažíte ty letadla využít vaši rychlost a manévrovatelnost a tím, že máte lepší motor, dá vám to trošičku lepší tah ve stoupání, v klesání a tak dále. Zlepší vám to výkon toho motoru. Pokud máte letadlo, který má problém s tím, že hoří, tak tady máte samohasící nebo samouzavírací nádrže, ty zase snižují poškození ohně o 50% a snižují šanci, že vás vůbec zapálí o 50% na nádržích, které jsou v podstatě na křídle. Takže další super věc, pokud to letadlo rádo hoří, nasaďte tam tohle. Potom bych doporučil u všech stíhaček, pokud na to máte kredity, jak to je, odlehčený airframe, odlehčený rám letadla, bych řekl, že to bude v češtině, dává vám to plus 3 manévrovatelnost ve všech osách. Což u stíhače vaše manévrovatelnost je váš život. Pokud prostě nejste schopný včas manévrovat, přemanévrovat soupeře, tak to většinou znamená vaše totální zničení v bitvě. Ty typy vybavení, některé typy vybavení jsou pouze pro stíhače, některé pouze pro bombardéry, některé pouze pro multirole fightery. Myslím si, že stíhačky a více ulčilové stíhačky mají ty vybavení stejný. Čili bych asi volil podobný vybavení u obou dvou typů. Tady vidíme, že ještě dostanu plus 50% přesnost bomb a raket, což je taky docela zajímavý, pokud prostě nepotřebujete to manévrovat, pokud se soustředíte na opravdu ničení těch pozemních cílů, tam to je taky docela zajímavý option. Rozkouším to, až budu mít víc kreditu a až budu mít hlavně rakety, protože na to se fakt těším. U těžkých bombardérů předpokládám, že to bude stejný jako tady u těch maníků. Mám tady vylepšení stabilizaci zadního střelce, pak mám tady
samozřejmě vylepšený střílení, protože strašně rád likvidu letadla. Ale když se podíváme, tak třeba tady máme zesílený rám letadla, který nám dává 10% menší šanci, že nám zraní jakýkoliv kritický poškození, což je vždycky důležitý, protože ve chvíli, kdy to letadlo poškodíte motor, křídla nebo něco, tak obrovským způsobem postižení, manevrovatelnosti a všeho prostě, co s tím souvisí. Takže s pilotem v podstatě padá úplně všechno, když vám poškodí křídla, hůř vám to ovládá to letadlo, to samý s koncovkou ocasu nebo s motorem, to pak ztrácíte v podstatě výkon, nedá se s ním pořádně letět a většinou to znamená váš konec. A tady to je speciální, myslím si, že to bude pro tyhle ty typy i pro bombardéry, je zesílený rám, dává vám to 15% HPček. A když se podíváte, tak tohleto letadlo je to Tier 3 a když se podíváte, tak to má 350 HPček, myslím, že tenhle survivability znamená HPčka, ale abych úplně nekecal, ale myslím si, že to jsou HPčka toho letadla, že to má opravdu HPček jako svině, takže tyhle ty bonusy se vyplatí, protože vaše HPčka je to, co vás odlišuje od stíhačů. Když se vám někdo pověsí na ocas, tak v podstatě vaše HPčka je to jediné, co vám dává čas na to, aby ho zadní střelec zlikvidoval. Takže tohle to bych třeba doporučil já jako vybavení na tyhle ty letadla. Samozřejmě já jdu prostě do výkonu totální střelby, takže tady mám zatím nasazený tohle. A musím říct, že ten zadní střelec je docela hustý. Zadního střelce můžete ovládat manuálně. Je to tlačítkem T a tím se přepnete v podstatě do pozice zadního střelce. Zadní střelec, když se podíváte, myslím, že když na to najedu, tak je tam vidět, vidíte efektivní range a vidíte, jaký má elevaci, depresi zbraně a field of fire, v podstatě rozsah. Když se v té bitvě přepnete do toho zadního střelce, tak uvidíte klasický zaměřovač a jste schopný s ním střelit a zároveň jste schopný šipkama řídit to letadlo. Takže můžete manévrovat a ten váš můžete manuálně střílet zadním střelcem, což je dobrý, protože tadyhle to letadlo, tím už přejdeme k těm typům a trikům, vyniká v tom, že prostě naletí někam vysokou rychlostí, má poměrně dlouhý boost motoru, myslím, že má kolem 25 vteřin, což je obrovská výhoda. To letadlo, tenhle ten typ letadel, pokud budete proti leteckému cíli, vždycky si vyberete nějaký cíl, proletíte kolem něj, nasypete mu tu damage a v žádném případě se s ním nesnažíte točit, manévrovat a tak dále. Prostě musíte dál valit a uletět mu. To je vaše výhoda. Takzvaný ten hit and run, prostě proletím, nastřílim a odletím. A ve chvíli, kdy vás začne pronásledovat, vy máte HPčka k tomu, přepnete se na zadního střelce a jste schopni tím zadním střelcem docela zmasakrovat. Na nižších týrech zvlášť si troufnu říct, že ten zadní střelec dokáže tohle rozstřílet dřív, než on vás zabije. Zvlášť pokud letíte rovně. Nikdy v žádném případě se nesnažíte s tímhletím letadlem zbavit soupeře manévrem, protože samozřejmě, že když se postavíte na křídla, já nevím, jestli to bude víc vidět, bohužel to v té garáži nejde víc oddálit. A pokud to necháte na vás útočit po takýmhle úhlem, tak vždycky dostanete obrovskou damage, uvidí vám křídla, prostě může vám poškodit nádrže, může vám poškodit motory a to je váš konec. Vždycky, když se s takovýmhle letadlem snažíte zhrnout, tak se snažíte, aby ten váš soupeř viděl pouze tohleto. A pokud možno ten váš zadní střelec byl schopný, nebo vy jste byli schopni ovládáním zadního střelce zlikvidovat nepřítele. Další tip, dávejte si pozor na přehřívání zbraní. To platí hlavně u vyšších týrů. Tady u těch bombardérů už je to vidět poměrně brzo. Jsou to takzvaný tyhle ty kanóny. Nejsou to kulomety. Kulomety, když se podíváme, tak jsou třeba tady u stíhače, u Messerschmitta, u mě krásně. Tady máte klasický, máte kulomety, což jsou v podstatě střílí to téměř puškový náboje, nebo ne puškový, ale takový, řekněme, normální kulky, zatímco tady máte potom takzvaný autokanons. A ty autokanony se přehřívají poměrně rychle, takže na to si musíte dát pozor, protože ve chvíli, kdy se vaše zbraň přehřeje, tak ztrácí enormním způsobem výkon. S tím souvisí další tip. Pokud máte myš, jako mám já, která využívá spoustu tlačítek, tak tady v nastavení, když se podíváte na ovládání, tak tady máte střelba. A v položce střelba jste schopni si tady přiřadit jakýkoliv tlačítko pro skupinu 1, skupinu 2 a skupinu 3 zbraní. To znamená, když se na to podíváte, tak skupina 1, já si myslím, že to bude takhle od vrchu, že tady vidíte 7, 2 a 90, to znamená skupina 1 pro mě jsou kulomety, skupina 2 jsou pro mě autokanóny 20mm a skupina 3 je pro mě ten jeden 15mm autokanón, když se podíváte tady v těch upgradech. Myslím si, že to možná půjde i takhle 1, 2, 3, jak je to v tom servisu. Ještě jsem to neskoušel, dneska jsem nad tím uvažoval, viděl jsem to i v jednom videu, že to Borez používal,
A je to dobrý v tom, že vy jste schopni, když víte, že prostě bojujete na dálku, protože když se podíváme tady na ty zbraně, tak tenhle ten kanon má efektivní vzdálenost palby 620 metrů. Tady ten má 600 metrů a kulomety samozřejmě mají nejméně 440, takže nechcete pálit kulometama ve chvíli, kdy ten nepřátelský cíl je od vás vzdálený třeba těch 600 metrů. A chcete pálit pouze tady tím kanonem, protože když budete pálit i všema třema zbraněma, tak tyhle ty kanony se vám přehřejou dřív, než k němu doletíte. Takže pokud máte tu možnost, myslím, že to nabindovat i na klávesu, naučte se, nebo učte se od začátku hraní, prostě separovat si ty zbraně, pálit jenom tím, co je potřeba. Doporučuji dát si třeba jenom ty kanony na speciální tlačítko. Ve chvíli, kdy se tomu letadlu povisíte takhle za ocas, tak to prostě zmáčknete levej a držíte to, co to dá, dokud ho nerozstřílíte. Případně pak třeba můžete si dát někam samostatně kulomety ve chvíli, kdy se vám ty autokanony přehřejou a budete pálit třeba jenom kulometama a pak počkáte, až vám trošku vychladnou ty kanony a napálíte ho tam. S tím taky souvisí, myslím, že na to kapitánský perk, který snižuje přehřívání tady těch kanonů. Takže to je pro mě takový tip, který tohle to hodlám vyzkoušet v nejbližších dnech a podělím se s vámi o tom třeba při nějakém streamu, jak to funguje. Jak jsem s tím spokojený. Další věc, rakety nebo bomby, doporučuji vždycky rakety. Pokud máte možnost rakety nebo bomby, vždycky dejte rakety. Líp se s tím střílí, dej se s tím sestřelovat i nepřátelský letecký cíle. Stejně jako bombou, je tam někde achievement, že můžete na letadlo shodit bombu, ale není to tak easy. To byste v podstatě museli naletět na něj a tu bombu tam v podstatě vysloveně pustit. Jak se říká, jak v Top Gunu, když ho Goose fotil, tak byste mu tam takhle jako poslali bombičku. Tak, teď něco k leteckým soubojům, tipy a triky v leteckých soubojích. Musíte si být schopni uvědomit, proti čemu bojujete. V podstatě, pokud si nejste jistý v menu, když bojujete v bitvě, nebo když jste prostě v té respawnovací obrazovce, zmáčknete si tabulátor a najdete si na jakýkoliv letadlo v tom seznamu, tak vám to ukáže porovnání v tady v těch pěti kategoriích. A samozřejmě manévrovatelnost, rychlost a tak dále. Takže když víte, že vaše letadlo je neskonale rychlejší, jako třeba tadyhle ty super těžký stíhače jsou rychlejší než normální stíhače, tak vy se rozhodně s ním nebudete snažit poletět v kruzích, ale budete se snažit mu uletět, pak se otočit a dát mu to face to face. To samé ve stíhačce jste manévrovatelnější než jakýkoliv většinou multilore fighter, tadyhle ten těžký fighter nebo bombardér, takže s těma se schopní se ukroutit. Když potkáte stíhače, musíte si být vědomí. S japonským stíhačem se nikdy nebojuje takovým tím bojováním v kruzích. Ten vás vždycky útočí, takže tam je nejlepší utíct někam, schovat se, získat vzdálenost, otočit se a zkusit ho rozstřílet trošku jinak nebo mu prostě zmizet. Takže základní tip. Nebojujte se stíhačema, který jsou manévrovatelnější než vy v těch kruhových otáčkách. Vždycky prohrajete. Druhý tip, když bojujete v nějaký skrumáži, vždycky se snažte zničit cíle, které jsou jednoduché na zničení. To znamená stíhače jako první, to jsou tady ty trojúhelníčky, potom ty více účelový stíhače, pak zničte těžký stíhače a až nakonec si nechte bombardéry. Jsou to lehký HPčka, když potkáte bombardér, on s váma v podstatě nic neudělá. Ale ztrácíte tím spoustu času a nějaký jiný stíhač, který jste měli zničit, se vám dostane na voz a sestřelí vás. Z toho plyne další věc. Těžký bombardéry a tyhle ty těžký stíhače mají výborný přední kanony a jsou skvělí na sestřelování letadel. Proto se jim za žádnou cenu nechcete dostat před čumák a to je rada pro vás, pokud chcete dát bombardéry a tyhle ty. Jste schopni sestřelovat letadla poměrně efektivně a poměrně rychle, ale musíte je trefit, nemůžete se za ně zavisit za ocas. Prostě musíte si najít tu dráhu, musíte to odhadnout, kudom poletí, sestřelit do těma kanonama. Další věc, jak ničit těžký stíhače a bombardéry. Vždycky se snažte na ně nalítávat z boku, nikdy se nesnažte držet takhle za nima, zvlášť pokud máte nějakou křehkou stíhačku nebo nemáte HPčka, on jich má hodně, protože ten zadní střelec je schopný vás rozstřílet a zlikvidovat. Nejlepší způsob, jak zničit tyhle ty letadla je z vrchu nebo ze spoda a to platí obecně při jakýmkoliv souboji. Pokud máte letadlo nad sebou, je nejlepší způsob zničit buď to ze spoda nebo z vrchu, pokud na ně nalítáváte, protože tu máte největší plochu, jak ho můžete zasáhnout, máte největší šanci poškození na jakých křídel a tady toho všeho. Takže to byly takový tipy k soubojům. Můžete se podívat na streamy, tam to je docela krásně vidět, kdy koho, jak se mi podařilo útočit, nebo kdy útočil kdo mě, protože prostě měl lepší stíhačku. Další tip,
munice. Je to tady v záložce servis. Pokud na to máte kredity, tak doporučuji tady v muničních pásech prostě používejte univerzální munici. Univerzální munice má dobrou šanci na zapálení, má dobrou šanci způsobení kritického zásahu, znamená poškození nádrže, poškození motoru, zabití pilota a tak dále a tak dále. A pokud na to máte kredity, doporučuji používat tuhle. Goldová munice se tady v podstatě nevyplatí. Nemá to smysl. Jediný, co může být dobrý, je armor piercing, incendiary. Když si to dáte třeba na jeden ten zbraňový typ a budete tím pálit po nepřátelských obrněných stíhačkách nebo bombardérech, v podstatě těžký fighter a bombardéry, to je jediný cíl, který jakoby vidím, že by se dal střílet. Ale podle mě tady ta munice se dá pouze pálit kanonama a nestojí to za to. Rozhodně univerzální munice je způsob, kterým chcete jít u bomb. Nic takového neexistuje, rakety ještě nemám, takže vám nemůžu říct, jestli to funguje s raketama. Tak, teď přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl. Jo, ještě tady věc. V téhle hře oproti tankům máme navíc takzvaný tokeny. Můžete si za to koupit prémiový účet, můžete si za to koupit místa v hangáru, můžete si za to koupit tady ve skládání různý krabice, anebo za to se dají koupit prémiový letadla, dá se za to možná koupit i něco dalšího. Je to měna navíc, kterou získáváte v boji za dosažení určitých medailí. Třeba nejlepší rank v bitvě, určitý sestřelení a tak dále. Většinou, když se vám povede dobrá bitva, jste schopni získat třeba 3-4 tady ty tokeny, což je docela znát. Další věc, co je tady nová, je tady ta bojový průzkum. Na to, když se podíváte, tady mise stojí, můžete vydělat 1000 goldů, který můžete použít v tankách v podstatě. A je to součást určitých misí, já jsem zatím na misi na druhém stupni, čili zatím zabírám, na začátku byli jste museli zničit nějaký nepřátelský letadla, tady musím ničit nějaký nepřátelský pozemní cíle, takže postupem si pokroze, když to dosáhnete, dostanete nějaký goldy a takhle to postupně dostáváte dál. Dá se tady těma způsobem misí získat 1000 goldů, což není vůbec špatný za to, že to prostě jenom tak budete hrát. Potom jsou tady další mise, je to něco jako v tankách, momentálně nejsou žádný mise pro mě k dispozici. Pak je tady takzvaný Secret Project, kde můžete skládat součástky na premium letadílka. Je to něco jako osobní mise, jako ta kampaň v tankách, akorát na trošku delší lokte a je to trošku víc RNG based. Ty součástky získáváte tady z těch lootovacích krabic. Lootovací krabici můžete koupit buď to za 4 známky, anebo ji získáte za splnění misí. Mise jsou tady takzvaný daily missions. Ve chvíli, kdy na té misi nemáte žádný progres, tak si myslím, že se vám ta mise změní automaticky každý den. Mise je rozdělená na 3 části podle týru, jak tady můžete vidět. Já zatím mám jenom low-tierový letadílka, takže to je vidět pouze na low-tieru. Pak tady mám na 5. týru, takže vidíte, že i 5. týr tady trošičku, sakra, když mě neposlouchá, že vám to musím ukázat takhle. A na 5. týru vidíte, že trošku počítám. Ve chvíli, kdy splníte všechny 3 tady ty části pro každý ty týrový rozhraní, dostanete navíc tu odměnu v těch tokenech, těch známkách a dostanete automaticky další misi. Pokud se vám mise nelíbí, nebo jste splnili třeba část a nemáte letadílka na další plnění, třeba tady já vím, že nebudu schopný ničit na 5. týdu prostě pozemní cíle, tak ve chvíli, kdy tady zničím pozemní cíle na nízkých týdech, tak zmáčknu to na to refresh, jste schopný to zmáčknout, myslím, že jednou za určitý čas, možná jednou denně, možná jednou za 12 hodin a tím si vyměníte misi. A pokaždý, když tu misi takhle splníte, tak získáváte tu loot crate, čili tu krabičku, z který jste schopný získat kredity, lékárničky, spotřebáky, vybavení, můžete z toho dostat ten vylepšený airframe a všechny tajnosti věci, veškerý tajnosti vybavení, co je tady v upgradech, se z toho dá získat. Myslím, že už jsem získal nějaký improvnutý, něco jsem získal, ale myslím, že to byl pro vysoký tier, takže to nemůžu na nic použít, protože jsem zkoušel jednu tu krabici koupit. Samozřejmě, když koupíte tady za ty 4 známky, tak ta krabice je mnohem lepší. Je to odstupňovaný, myslím si, že to bude tak, že podle toho, jaký tier týmy se splníte, dostanete krabici. Ale to si asi potvrdím časem, až budu mít víc těch letadílek na tom 5. až 7. týru. Je to poměrně příjemný bonus, prostě jen tak zahraní té hry získáváte nějaký krabičky, můžete z toho dostat kredity,
Dostal jsem i místo v hangáru, což je další bonus, že jo, prostě pokud do toho nechcete sypat peníze, tak získávat místa v garáži nebo v hangáru je vždycky to nejsložitější, abyste mohli těch letadílek mít víc, protože chcete mít hodně loutírových letadel na vydělávání kreditů a tak dále. Další super věc je, na rozdíl od tanků, tady jste schopni vydělat třeba 200 000 kreditů jenom tady tím trojkovým prémiákem. Už jsem měl dvě hry, kde se mi povedlo získat opravdu vysoký množství kreditů, za který by se nestyděl jakýkoliv osmičkový prémiák v tankách. Na to, že prostě trojka, to je úplně nepředstavitelný. Takže jo, já doufám, že tohle to mělo lepší strukturu než to video na posádku v tankách. Tam to bylo takový skoč do pole, zleva, zprava, z vrchu, ze zadu. Tady jsem se snažil, aby to mělo nějakou jakou strukturu. Pokud máte nějaký jakýkoliv dotazy, tak si mě napište mi do komentářů, já se vám budu snažit odpovědět. A specifický guidy třeba na nějaký klasy nebo na nějaký vybavení, pilotový perky nebo jakým způsobem hrát s určitou typem klasy, tak se budu snažit vydávat postupem, jak budu víc a víc pronikat do té hry a budu o tom víc a víc vědět, protože na rozdíl od tanku, kde toho vím poměrně dost, tak tady toho vím zatím ještě pořád poměrně málo, ale koukám tak různě po YouTube a vždycky, když vidím nějaký zajímavý typy a triky, tak se to snažím nějakým způsobem pozbírat a předávat vám to dál. Takže já doufám, že tohle pro vás bude užitečný. Ještě jedna věc na závěr, říkám to vždycky, goldy a frýčka jsou sdílený s tankama. To znamená, že pokud prostě si chcete jen tak ze srandy občas zalítat a získáváte tady frýčka do tanků, získáváte tady goldy do tanků, nebo naopak, pokud prostě chcete tady něco zkoumat a nechce se vám tady grandit nějaký loutýry, tak si prostě na tankách vezměte škorpiona G a vyspíte se škorpionem G desítkovou stíhačku. Je to poslední na hlavu, ale funguje to. Akorát na ní asi nebudete mít kredity, takže na to zas máte ten kód v popisku videa, který vám jednoznačně řekne, jak získat dva prémiáky a tím už se dají prostě kredity nagrindit. Tak jo, ještě jednou dík za sledování, díky, že jste měli trpělivost, jestli jste to dokoukali až sem, a budu se s váma těšit u nějakého dalšího tankového videa, streamu, nakladačky jedna, však to znáte. Tak jo, dík a čau.